Tak experimentuju s RDLkem, tunerem, tady s tím dongle, přijímačem. Měl jsem to na televizi, ale DVB T2 už nefunguje, tak jsem zase vyzkoušel RTLkový přijímač. No, funguje to dobře. Mám tady předladěný stanice, PMR-kový pásmo a rádiový stanice. Takže přepnu stanici. Víme, jestli ta strava je zkažená nebo ne. Impuls. No, vyzkouším to. Venku nic moc, je tam chladno, tak to. Hlídám si PMR 7, pardubickou. Jestli se tam něco neděje, ale tady blízko počítače to není ono. A antenka je taky malá, strčená tady za 70 zdí. Ale někoho jsem slyšel minule. No, zkusil jsem to na telefon, na mobil, to šlo chviličku a najednou to začalo hlásit, že není driver, ovladač pro tuner, takže jsem to zkusil na malej tablet 8-palcovej. A to funguje. Tadyhle ten tablet, ten je na Windowsy. To bych musel nainstalovat Windowsáckou aplikaci. Taky to možná vyzkouším z dlouhé chvíle. No, dobrý. No, tady ještě pár vysílaček mám. Tadyhle je ruční skener. Alinko. Ten obsahuje všechny pásma. Od 100 kHz až po 1,3 GHz. Ten funguje výborně. Tenhle skenřík je malinký, kapesní, ale opravdu všechny pásma. Nezadá si s velkým skenerem. No a ještě jednu vysílačku má mamka u sebe. Taky Baofeng. Tady je Baofeng. Je to vidět UV3R. A tady je Pěter. No, tohle to jsou takový ty kecátka vajíčka, jenom na PMR-kový pásmo. Dají se tam měnit kanály a dokonce mají výkon 1W, 0,5W a 1W přepínatelný. Takže taky jsou celkem výkonný. No, pak je tady ještě jedna. Stolní. Dáme skenování. A už to projíždí pásma. Ale v pásmech je ticho, nic se neděje.
Takže ve skleníku špenát, salát, kopr nevidím. Tadyhle je paprika. No, už to roste jak divý. Kedlubny nám tady likvidujou slimáci. Zase je připraveno na další ohýnek pozbíraný větve. A to je paráda. Vůbec to nechci sekat, i když je to tady zarostlý, protože včelky nebo vůbec hmyz má co žrát, co sát, nektar. Takže to nechci posekat a vypadá to pěkně. No, tady ten koutek, to je vůbec jedna barva. To je nádhera. Pampelišky všude. Teď jsme otrhali 400 pampelišek na 2 litry vody. A bude pampeliškový med. Všude to tu kvete. Sedmý krásek a pampelišek plno. Tady mamča objevila, že jí něco roste. Ještě nevíme, co to bude přesně. Tadyhle taky. Tak k tomu dala takhle dva klacky, abych jí to neposekal. Protože jak sednu na traktor, tak se neznám. No, to je úroda všeho. Tak, krmítko už přijde schovat, to už je zbytečný. Teď přijdou dny tepla, tak to zase uklidíme. No a sekání je teda hafo. Budu sekat malou sekačkou, ne trakturkem, abych se trochu prošel. Teď jsem lenošil, tak jsem tam něco v dílně, ale to není žádný sport, takže abych se proběhl trochu. Manželce jsem koupil sekačku s tím, se startérem, takže startování v pohodě, protože tu šňůru nemohla natáhnout vždycky, nastartovat. A tohle to je startování úplně v pohodě. Baterie je tady a jede perfektně. No, takhle podle baráku vysekat, jdeme na ještě z druhé strany baráku, je toho 80 metrů od brány sem. No, abych nemusel běhat s každým košem ke kompostu, tak jsem zapřáhl velký vlek
a ten bude plný. A to ještě nebude posekaný zdaleka všechno. Toč. Točím. No, ty točíš vlastně. Tak, startujem. Tohle je startování. To je paráda. No, už je to tu jak letiště. Tady jsem to ještě nechal pro včelky, aby se nám tady pampelišky vysemenily. No, tady jsem taky nechal kytičky, pěkně jsem je objel. Trošičku. No, tady jsem to vymýdlil. Ještě jsem nezajel tamhle dozadu. Tam taky, jestli nebudeme dělat seno, tak to budu muset vysekat na mulč traktorem. Tady taky trochu, tamhle kolem plotu. A tadyhle taky. Tamhle dozadu ještě ke kompostu, tam jsem se ani nedostal. Tam za barákem, za stodolou, ještě to vysekat, tam toho je. Tady budou ty kosatce. Česnek, ten už je macek. Tady už jde do květu rybíz. Tam jsem dal tu trávu posekanou, takže to bude jako mulč tady. No jivo. To nech bejt. Tak obejdeme záhonky. Mamča dala stoličky do záhonku, aby mě to nepřekáželo při sekání. Tulipány ty kvetou. Kosatce taky povyrostly už. Jsem tam ještě z loňska nějaký jahody. Jo, bude jich tu dost, koukám. A maliny už se taky pěkně probudily. Tam je taky ještě keř malin.
tam vzadu u plotu je taky ještě kešmalin za panelama. A koukám, vaníčkový jahody. Tak, jsem se dal do opravy slunečníku. Mám asi 3 metry v průměru, 3,5. No, vzal nám ho vítr někdy před 5 lety. A tady to se to zlomilo. Takže jsem uřízl latě na cirkulí. Přesně do vnitřního průměru. Je to takovejhle profil. Nacpal jsem ji tak 35 a 30 cm přesah. Takhle jenom trojky šroubečky, mohly by být i nejtky, ale nebudu to nejtovat. Jenom takhle na šroubky, na trojky. Tady ten trn jsem odvrtal, takže tam dáme místo toho 4 šroub, to je 4 trn. No a bude. A tady ještě to musím udělat taky, protože se to zlomilo na dvou místech. 2 podpěry se zlomily. No, ale je to celkem rovný, v pohodě to bude. No, uvidíme. A už je zase založeno na špekáčky.